A tak Silbiček maluje obrázek do kouzelné školky. Ukáž, to je hezké. Je, papír nový nám tu doletěl. My budeme si malovat dalšího Sněhuláka. Děkujem, tatínku. Samínku, co to je? Jak to vaše miminko pláče? Mála. Mála. Udělej mála. Mála, mála. Malý, malý. Tak to jsme chtěli mít krásného sněhuláčka.